Lucinko? Eliško? Co tam děláš? Co pak povídáš, Elišce, co, Lucinko? Má hračku Eliška, viď? Eliška má hračku? A myslíš, že ti ji půjčí, Lucinko? Co? Půjčí ti? Půjčí ti, jo. Takhle už se Lucinka hezky plazí. Viď? Co? Co mi povíš? Co? Půjdeš k mámě. Až se odlepíš samozřejmě od té hračky, Elišky, jo. Co? Ahoj. Pojď ke mně, pojď. No pojď honem. Hračka je silnější, jo. Pacinky, jo. Máš hračku, Eliško? Dáš mi hračku? Pojď, pones. Dej mi hračku. Tady takhle. Lehni. Hodná holka. Wow. Ahoj. Hele, Lucí, tady to. Tady máme hračku. Tady u nás, hele. Půjdeš k nám? Co, Eliško, půjde k nám? No pojď. Klouže, veď, podlaha.